Ahoj všichni, máme tady prosinec, je téměř konec vláčkařské sezóny, no a pro mě to je čas, kdy se z řeky stahuju na stojaté revíry, protože si chci těch stojáků ještě trošičku užít. Stojaté revíry, co nevidět, zamrznou a lov na nich tak nebude možný. To je důvod, proč se právě stojatým revírům v prosinci nebo ke konci sezóny věnuju. Druhým důvodem je taky to, že na řece teďka candáti moc neberou a stojaté revíry mi byť malé množství, malé velikosti, ale i přesto všechno mi candáti dávají, takže proto se věnuju právě stojákům a slepým ramenům. No a řekl jsem si, že pro vás natočím takové jednoduché video. Představíme si vlastně hodně jednoduchý způsob, jak nachytat candáty. Upozorňuji dopředu, že se nejedná o žádné mohikány, ale jedná se o ryby těch běžných a standardních velikostí. Bohužel k těm hodně velkým candátům se v této sezóně nemůžu prochytat, ale vůbec mi to nevadí. Co nemají do velikosti, to mají do krásy a do počtu kusů. Takže uvidíme, jak se mě bude dařit. Rozhodl jsem se, že nebudu moc spekulovat a budu používat pouze jeden druh nástrahy, jednu velikost a budu pouze měnit barvy. No a pro tady tento lov jsem si zvolil nástrahu, která se jmenuje Slickshot ve velikosti 9 cm, mám s sebou i nějaké 11 cm, takže uvidíme, jestli je vůbec použiju. A jigové hlavičky o váze od 3 do 7 gramů. Já osobně nejraději chytám na těch stojatých revírech na propad, na dlouhý propad, protože ta ryba už teďka v prosinci není tak moc agresivní, i když dají se najít jedinci, kteří agresivní jsou celkem dost. No a jak říkám, používám lehčí hlavičky, mám rád delší propad a nechytám na tak hluboké vodě. Samozřejmě určitě vás bude zajímat vybavení, jaké používám. Používám prut o délce 2,70, vrhací zátěž 7 až 28 gramů, navíják velikosti 2,5 tisíce a splétaná šňůra na 8 kg. Nesmím taky zapomenout, že na konec spletané šňůry navazuju návazec z fluorokarbonu přibližně 70 cm, někdy metr, maximálně 120 cm. A ten fluorokarbon tam dávám ze dvou důvodů. Primární důvod je ten, abych nepřicházel o ryby, protože ta šňůra se hodně odírá. No a může se stát, že vlastně pokud bych navázal nástrahu přímo na šňůru, tak jelikož někde brnkne o třeba kořen nebo nějaký kámen ve vodě, tak přijdu zbytečně o rybu. Druhý důvod je ten, že vlastně ten fluorokarbon je pro rybu téměř neviditelný, takže eliminuju takovou tu pravděpodobnost, že by tam byl nějaký rušivý element z důvodu toho, že bych použil pouze šňůru. Takže tohle jsou dva takové stěžejní důvody, proč používám fluorokarbon. Samozřejmě vás mnohé bude zajímat, proč používám splétanou šňůru. Je to téma, které je většině omílané. Já spletanou šňůru používám z více důvodů. Prvním důvodem je vlastně vzdálenost, kterou můžu dohodit. Protože s tou spletanou šňůrou díky nulové průtažnosti dohazuju mnohem dalekých náhozů nebo mnohem vzdálenější náhozů. A další důvod je ten, že spletaná šňůra má nulovou průtažnost, to už jsem říkal, ale je taky extrémně citlivá, takže v téhle studené vodě cítím mnohem lépe i ty jemnější záběry. No a v neposlední řadě je to sice můj pocit, ale potvrdilo mi to více rybářů. A to je ten, že díky spletané šňůře mám nad rybou o něco větší kontrolu a můžu si k té rybě trošičku víc dovolit. Je to můj úhel pohledu, můžete a nemusíte se mnou souhlasit. Takže to je všechno. Já už vám nebudu do toho dál kecat. A doufám, že si tohleto video užijete. Pokud vám to video něco dalo, tak mě to napište určitě do komentářů. Budu rád, když to video budete sdílet, budete ho lajkovat, dislajkovat, komentovat, mít k němu nějaké připomínky. A popřeju vám hodně štěstí, Petru zdar, máme před sebou ještě nějaké dva, téměř tři týdny přívlače, takže doufám, že se vám daří. A jak říkám, nebudu dál kecat, radu chytat.
takže hezký candátek na úvod. Má to hezky za kraj, no jdeme ho rychle pustit. Krásná rybka. Na chvilinku jsem vypnul kameru, no a přišel krásný a ostrý kopanec od takovéhohle nádherného candáta. Má přibližně 55, možná 58 cm, je to krásně vyžraná ryba nachystaná na zimu. Já si jdu udělat jednu památeční fotku a jdu ho rychle pustit. Tak, máme tady pomalu konec. Já jsem se rozhodl, že dneska už to ukončím, protože extrémně fouká, byl jsem se dokonce jednou převlíct doma a už jsem zkrátka dobře unavený, být každý den u vody není úplně jednoduché. No a co k tomu víc říct, zachytal jsem si nádherně, chytil jsem přibližně 7 candátů dohromady, konkrétně na tomhletom revíru. Jsem spokojený, nebyly to nějací velcí mohikáni, ale prostě candáty jsem nachytal. Dostávají se ke mně zprávy typu candáta jsem za svůj život ještě nikdy nechytil a to chytám 20 let. Takže já to beru jako úspěch. Myslím si, že rybařina není o tom, abychom chytali ty největší ryby, ale abychom ten rybářský sport vnímali jako nějaký
komplex nebo soubor všech těch krásných věcí, to, že můžeme být v přírodě, můžeme dělat to, co nás baví. Pamatujte taky na to, že někteří to štěstí nemají. No a co k tomu víc říct, ryby dneska reagovaly skvěle, jsem za to moc rád a myslím si, že asi není potřeba už to nějak dále komentovat. Pokud by vás něco víc zajímalo, tak mě prosím dejte vědět, buď sem pod video, nebo na můj facebookový profil Michal Machálek, nebo na instagramový profil Michal Machálek Fox Rage. Odkazy na tady tyhle ty profily najdete dole v popisku videa. Já si myslím, že bylo řečeno úplně všechno. Ještě jednou vám moc krát děkuju za pozornost, přeju vám úspěšný konec sezóny. Přeju vám taky hezké vánoční svátky, které se velmi rychle blíží, dávejte na sebe pozor v této ne zrovna jednoduché době. No a doufám, že se třeba někdy potkáme u vody. Mějte se krásně, ještě jednou Petru zdar a hodně štěstí. Čau, čau.